Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Přistál mi dneska na stole takovejhle Seagate hybridní disk. Hybridní znamená, že je v něm klasická plotna plus vlastně SSDčkový disk, který se v tomhle případě chová jako cache pro ty nejčastěji štáhaný data z té plotny. Takže a tím to vlastně jakoby celý urychluje. Ten disk by měl být neopravitelný, já jsem ho dostal na stůl s tím, že ve firmě, která se živí zachraňováním dat, řekli, že to je neopravitelný, údajně by tam měl odejít ten SSDčkový čip, takže ten disk v tuhle chvíli nečte data. Jediný, co mě trošku děsí, je, že se mi to vrátilo takhle otevřený, což jako nevím proč, ale nevím, jestli z toho vyndávali třeba plotnu a dávali jí, hele, abych řekl pravdu, nikde jsem se v takovéhle firmě nebyl podívat, jo, tak jako jestli tam mají nějakou univerzální čtečku na ty plotny, ale to mi přijde jako blbost. Nevím, každopádně ho rozeberu, zcvaknu ho zpátky dohromady, protože na té plotně nechceme vlhkost, že jo. A zkusíme ho připojit, jestli se vůbec rozjede, jestli se nerozjede. Poučení z minulého videa si vyzkoušíme v první řadě, jestli nám do něj jde napájení, když se rozjede, tak budeme hledat, v čem by mohl být teda problém. Dobrý, takže já jsem se připojil takhle na zdroj a jdem ho zkusit zapnout, jestli se vůbec rozjede. Jo, takže po elektrické stránce ten disk vypadá, že je v pořádku teda. Já ho zkusím ještě narychlo zapojit jenom do počítače. Vůbec nic. Hele, jo, jakož vím v celku hovno, ale umím docela dobře hledat na internetu. Tak jsem si dohledal, že tohle by měl být samotný řadič toho disku. Tady ten čip přímo v popisku v datasheetu je, že je to 512 MB ramka DDR2, takže tohle bude ramka. Tohle je řadič pro motorek nebo respektive driver. A tyhle dva čipy se starají o tu samotnou tu SSDčkovou funkci. Takže tyhle dva čipy mají co dočinění s tím, s tou SSDčkovou částí toho disku. Já si vezmu v první řadě horkovzduch, zkusím to ofoukat horkovzduchem a uvidíme. V podstatě jako na tom už není moc co jako ztratit. Takže já jsem ten čip opatlal trošku flaxem a jdeme si ho zkusit prohřát, jestli se něco změní. To je nejjednodušší věc, kterou můžeme udělat. Jsem čekal, že ta ketonka je teda dolnější, no dobře. Přidáme si zase teda na těch finálních 400 padé. Dobrá, dejme tomu, že to by mohlo stát. Necháme to vychladnout a budeme si vyzkoušet, jestli nám to něčemu pomohlo. No hele, změna všeho všude žádná, takže si pojďme zkusit prohřát ještě ten řadič, jestli to něčemu pomůže. Hele, tady to je jeden velký hokus pokus, jo, takže jenom zkouším. Zkouším věci, protože samozřejmě, že by pomohlo nahradit tu elektroniku, že jo, ale jako kde ji teď mám schánět. Takže já to zase trošku nafoukám nějakým teplem, než to začnu smažit. Dobrá, to by mu mohlo stačit a já počkám, až to vychladne, zkusím to zase zapojit. Dobrá, vůbec ničemu to nepomohlo, takže ten čip prostě jdeme sundat dolů. 300 pady máme. Vidíme, jestli jsme schopni to sundat při 350. OK. Sundat by to i šlo, ale je to jako na hraně teda, si myslím. No, takže já to nejdřív takhle celý projedu.
Ale na nějakých těch spojích je vidět, že to nebylo úplně dokonale prohřátý, jo, protože nějaký ty piny na sobě mají nahoře normálně rovnou plošku, což znamená, že se to odlepilo jako jen tak. Tohle je jeden velký hokus pokus, jo. Říkám, na tom disku není moc co zkazit. Ono se to jako v uvozovkách jako trošku přicucne, jo. Když se to jako na to místo přileje. Ale jako ne o půl metru, že jo. No a jdeme svažit, no. Uvidíme. Dobrá, takže žádná změna. Takže zkusíme ještě ten řadič. A pak teda jako si zahlásím, že to nejsem schopen upravit. Tak, dělej, tak to tam skočilo pěkně. Tady jsem si všiml ještě, že jsem si ufouk jeden tady kondík, jo. Jako na ten test, pokud tam ten kondík drží, tak jak má, to je strašný zvuk, tak je mi to jedno. Zkratovaný není. A když písknu ty kontakty, tak připájený je, takže jako na ten test se na to můžu vydlábnout, pokud to bude fungovat, tak ho tam vrátím tak, jak má být. No hele, asi jste poznali, že tohle je hodně velký návrat, takže já jdu sfouknout teďka dolů tu paměť a zkusíme si udělat tribol, protože mi na to teďka přišly ty kuličky. Takže uvidíme, jestli s tím dokážeme teda teďka po nějakém tom čase něco udělat. No a zkusíme to teda vyčistit. Vidíme, jako to bude vyzerat. OK. Já to teď vyčistím od toho. Když to asi je možná zbytečný čistit to od flaxu, proto aby jsme si tam mohli nanést flax, že? Ale já to každopádně budu muset přisvítit trošku líp, protože takhle tady vidím úplný prd. No, takhle bych řekl, že to teda vypadá o dost líp. A jelikož já nemám šablonu, tak si tam ty kuličky budeme muset umístit ručně. Což teda bude asi jako docela zážitek. Já to na chvilku seberu z toho mikroskopu, ať to tady můžu pořádně rozmazat. Tak, výborně. Máme namazáno flaxem. A teď tam potřebujeme umístit ty kuličky. Úplně upřímně s tím teda nemám vůbec žádnou zkušenost, jo. Takže já si jich tam prostě takhle pár nasypu. Ty tam rozmístím a když je budu mít rozmístěný, tak si tam nasypeme další.
No, tohle je spíš takový jako video, jak to jako nedělat. Ne, jako jde to, ale samozřejmě je to pakárna, že jo. Jenom pro představu, ty kuličky mají 0,4 mm. Jsem teda někde čet, že tady na ty RAM moduly, respektive paměťové moduly, že je vhodný průměr, no tak uvidíme. Doufám, že se s tím tady budu patlat proto, abych zjistil, že to vlastně nedostačuje. Ale hele, všechno je to cenná zkušenost, jo. Jsme rádi za každou možnost vyzkoušet si byť i špatný postup. Jak ten mikroskop, no jako na to kolik stál korun, jo, já si to tady zvětším na celou obrazovku. Tak ten mikroskop jako nemá absolutně žádný zpoždění. Takže já jsem fakt jako schopný tuhle práci dělat tak, že prostě koukám do toho mikroskopu a každý pohyb vidím jako fakt v reálném čase. No jako samozřejmě musí mít dobrý přisvícení. Ale nemůžu proti němu říct křivého slova, jako. No hele, jde to, ale jako pokud by se tím člověk chtěl živit a dělat to takhle, tak to jako, to by si asi nevydělal. Jo, jako pochopitelně je na to nejlepší mít prostě tu šablonu, že jo. Že já tady nebudu kvůli jedné ramce řešit nějakou šablonu. Hlavně na to, že tohle lze pojmout jako hodně slušný trénink na práci pod mikroskopem a na jemnou motoriku. No, protože tohle skutečně jako bez mikroskopu nemáte šanci udělat. Mám říkat takový svoje poznatky u toho, protože já to skutečně jako dělám poprvé, jo. Že poznatek numero uno je, že pokud se vám ta kulička lepí na tu pinzetu, tak je třeba ji neoddalovat do boku, ale směrem nahoru. Protože směrem nahoru tam ta kulička prostě zůstane přilepená a nelepí se na tu pinzetu. Poznatek numero 2 je ten, že ta pinzeta se s tou kuličkou jako dokáže pěkně nahánět, takže možná nejlepší je dělat to nějakou antistatickou pinzetou. Já tady mám od Antiamperáka, od Marťase, tady mám tu keramickou pinzetu, takže vyzkouším, jestli když je to pinzeta, ano, když je ta pinzeta keramická, tak ta kulička výborně, přední stejně utíká. Takže je to vlastně úplně jedno.
Ale hlavně ona není tak přesná, ta keramická pinceta, jo. To porovnám s tou kovovou. A ta kovová je dost přesnější. Což je prostě daný tou keramikou, že jo. Tak no, to jako zase nemůže být úplně. Další poznatek je, že ty kuličky se honí jenom nějaký. Nedělají to všechny. Teda z jakého důvodu vysilají? Jestli mají nějaký náboj ty kuličky, nějaký ho mají opačnej, těžko říct, jo. Tohle musíme strčit zpátky. Tak, výborně. Další poznatek, což jsem teda udělal, a z toho videa jsem to vystřihl, tak zasypat si tu paměť těma kuličkama není zas tak dobrý nápad, jak by se mohlo zdát. Mně se teda zdá lepší si ty kuličky nasypat vedle a pak je tady prostě trošku jako poschánět, ale nasypat si to do toho není úplně ideální. A další, co je dobrý, je tak jet nějakým způsobem, abyste si nešahali potom pincetou přes ty kuličky, jo? Z toho důvodu jedu zleva doprava, jakoby. A hlavně tohle prostě musíte fakt dělat s mikroskopem, který jako nemá absolutně žádný zpoždění, protože tohle, kdyby mělo zpoždění, tak to nejsem schopný udělat prostě. Jo, protože vy se v tomhle absolutně nemůžete spolíhat jako na nějaký cit v prstech, protože vy absolutně necítíte, že jste se něčeho dotkli, jo. Teďka koukám, já jsem si ty kuličky vysypal do toho plastového kalíšku. Nějaký mám tady na té silikonové podložce. A řekl bych, že na té silikonové podložce je to teda mnohem lepší. Jo, protože v tom kalíšku ty kuličky naháním. Kdežto na té silikonové podložce prostě stojí na místě a čeká, až si pro ní přijdu. No, potřebuji ještě jednu aspoň. Království za kuličku. Nemám, dobře, došli, výborně. Tady je, hele, jedna. Dobrý, kuličku máme. Je teda taky obrovsky důležitý nemít tam odlesky, protože jinak u té práce vůbec nic neuvidíte. Dobrý, hele, já to tady pauznu. Dám si malej restík a budeme pokračovat druhou stranou. Tohle je rozhodně jedna z těch prací, kde nelze pospíchat, jo. Prostě buď to na to mám čas a jako hrabu se v tom, patlám se s tím, anebo na to ten čas nemám a jako nedělám to, jo. Protože tady jakákoliv nervozita, jako jakýkoliv spěch je cesta do pekla. A vím, že mluvím jako kdybych to dělal 20 let, jo. Přitom to tady dneska s váma jako dělám poprvé, ale ono člověk velice rychle pochopí, co si tady může dovolit a co si tady dovolit nemůže. Takže
Myslím si, že pokud se do toho pustíte, tak to velice záhy zjistíte taky. Tak hele, absolutně nevím, jak se to teďka zachová. Tam 450 stupňů, tok vzduchu mám zhruba na třetinu, takže jdem do toho zkusit fouknout a uvidíme, co to udělá. To tady ještě radši přidržím pinzetou. Nějaké kuličky se nám začínají pohybovat, takže si to ještě poopravíme. Bude asi i chyba. Já to totiž mám na silikonové podložce, která se začíná kroutit pod tím, jo. Což nebude úplně ideální teda. Takže mám tady sekírku na nabroušení. Takže to hodím na ní. A jdeme to zafouknout. Já na to teda nebudu foukat tolik zblízka. A uvidíme, jak se to zachová. Tak už to vypadá, že se nám ty kuličky chytly. Takže to můžeme vyzkoušet. Výborně. Takže na většině míst nám to pěkně drží. Já to teda sundám z toho železa. Na většině míst se nám to pěkně chytlo. Tady teda nám jedna utekla pryč. A tady taky. Nicméně jako na většině míst to drží pěkně. Jo, tady nám chybí jedna kulička, 2, 3, 4, tady je. Takže ty si vrátíme pěkně zpátky. A přifoukneme je tam samozřejmě taky. To by asi šlo. No a budeme doufat, že se to chytne. Díme si trošku flaxu. Tak a teď je otázka, jak tam ta paměť byla. Máme někde značku. Tady můžeme vidět, že nemáme kuličku až do konce. A tady můžeme vidět, že máme 1, 2, 1, 2, 3. Tady máme všechny 3. Takže ta paměť by tam měla být asi následujícím způsobem. Tím pádem nám ta tečka vychází vlastně tam, kde ty tečky nejsou. A to vypadá, že by to mohlo být v pořádku. No a teď už nám nezbývá nic jiného, než to zafouknout a doufat, že se tam ta paměť chytí tak, jak by tam měla být. Máme to foukat tak, aby jsme nerozstavili nic plastového.
lajky. Teď jsem se trošku lek teda. No, já si myslím, že by mohla být. Tak dobrá, měli bychom být v pořádku. Já se podívám, jestli jsme tady nespůsobili někde nějakou závadu. Ale vypadá to, že by mělo být všechno v pořádku. Jo, konektor to přežil. Taky. A tady jsem ještě našel tady ten malý kondenzátor. Předpokládám tedy, že je to kondenzátor. A ten se mně podařilo asi hnout, když jsem přefoukával tady ten čip, takže ten tam ještě vrátím zpátky. No je to dost malý, takže já to radši proměřím. Jestli skutečně máme... Z této strany máme kontakt. Z této strany taky. Takže to by mělo být v pořádku. Já ten disk teda vyčistím, nastrojím a uvidíme, jestli začne fungovat. Disk máme teda zapojený, zkusíme napájení. Bychom měli mít, ale bohužel neslyším ani, že by se ten disk roztočil, jo. Nicméně můžeme ho zkusit připojit do počítače, ale bohužel nemáme ani otáčky, takže vlastně ten stav je pořád stejný. Jestli tady můžeme ještě zkontrolovat teda nějaké napájení. Předpokládám, že tady by měl být ground a nemáme napájení. Proč pak nemáme napájení? Už to tady vidím, 12 V. No, někde bychom měli mít rezistory jako pojistky, takže tady máme 5V větev, tady máme 12V větev, dál tady ta pojistka, tady ta pojistka by měla ustřelit, pokud dojde k nějakému problému, respektive dioda. Tahle dioda by měla ustřelit na té 5V větvi a můžeme se podívat, jestli máme něco na motoru. Na motoru máme 1,4 V a bohužel ten motor se nám neroztočí. Takže tady asi přestaneme ztrácet čas, no. Jo, protože bohužel napájecí větve máme tady něco na paměti, jestli je to teda napájení přímo pro tu paměť, tak máme 1,7. Tady máme 5 V. Vidím nějakou cívku. Dál bychom se mohli podívat. Jedna 7.
plně typuju, to by mohlo být napájení tady pro ten driver. Nicméně jako napájení tu všude máme. Kde máme ten ground tady? Napájení tu všude máme a bohužel ten disk se nám neroztočí, no. Já to můžu ještě vyzkoušet jednou. Ale bohužel. Takže je mi líto, k tomu disku buď to seženeme novou elektroniku, nebo může jít do kopru. No a k tomuhle videu je to všechno. Tohle to byl hodně jako random pokus o toto zachránit, jestli náhodou třeba nebude stačit jenom ribol některého z těch driverů, nebo z pamětí, nebo čehokoliv, abych řekl pravdu, už nevím, co jsem natáčel před půl rokem. Jo. Já jsem si k tomu teďka vrátil, což jste si i mohli všimnout. Takže bohužel, no, zavolám teda kamarádovi, že buď to bude muset vyřešit novou elektronikou, nebo jinak fakt netuším, jak ten disk dá dohromady. Bylo to i ve speciálce, kde teda řekli, že tam odešla, tuším, nějaká ta paměťová část, protože ono je to SSHDčko, takže odešel nějaký paměťový čip. Já už jsem byl v podstatě jenom jako taková poslední štace, jestli to já náhodou jako nerozchodím. Ale k tomu videu je to všechno, jestli se vám video líbilo, sdílejte, lajkujte, komentujte, opravte mě, no klidně mě můžete napsat, jestli máte nějaký nápadíček, v čem by mohl být problém, no, já už skutečně nevím, co bych pro to udělal víc a nechci se tím tady úplně zase zakopat na celý den. Takže se mějte hezky, uvidíme se u dalšího videa. Čau čau.